Milí studenti, ve druhé části našeho výkladu si ukážeme speciální případ práce a výkonu elektrického zdroje. Tento případ se bude týkat vlastně pouze lineárního odporu. To znamená, zatímco v předešlém výkladu jsem ke stejnosměrnému zdroji mohl připojit libovolnou zátěž, tak tentokrát budu uvažovat, že zde je pouze zátěž odporová, to znamená zátěž, která se řídí Ohmovým zákonem. Pro ty z vás, kteří ještě nepochopili význam Ohmova zákona, tak bych rád připomněl, že Ohmův zákon vyjadřuje přímou úměru proudu a napětí v daném vodiči, v daném rezistoru. To znamená, my jsme Ohmův zákon vyjádřili tímto způsobem, I se rovná G krát U, případně chcete-li obráceně, U se rovná I krát R. Tak. Víme, že Ohmův zákon platí pouze pro kovové vodiče, v určitých případech ho můžeme zobecnit i pro metaloxidové nebo uhlíkové vrstvy. Tak. Tato zátěž samozřejmě se musí řídit dříve odvozenými pravidly. To znamená, že práce a výkon se musí počítat ze vztahu, které už známe. Práce je daná součinem napětí, proudu a času. Výkon je daný součinem napětí a proudu. Co nám tady ale přibývá navíc, je právě ta závislost mezi napětím a proudem. To znamená, zde máme napětí, zde nám teče proud a všimněte si, že tyto veličiny už se nemůžou měnit libovolně, ale navíc zde máme náš Ohmův zákon, který vyjádřím například v tomto tvaru. To znamená, U se rovná R krát I. V tomto případě já můžu dosadit například takto vyjádřené napětí do tohoto vzorce a vzorec pro práci tedy přejde do tvaru R krát I, což má vlastně význam napětí na tom spotřebiči, respektive v našem případě napětí zdroje, krát I krát T. No a po velmi jednoduché úpravě dostanu, že jde o R I kvadrát krát T a velmi podobným způsobem bych dopočetl i výkon. Výkon je roven součinu odporu a kvadrátu proudu. To znamená, pouze v případě odporové zátěže mohu počítat práci jako součin R I kvadrát T, respektive výkon jako součin R krát I kvadrát. Je to výhodné v případě, že známe odpor, známe proud, ale neznáme napětí zdroje. Existuje i druhý možný přístup, kdy si vyjádříme nikoliv napětí, ale proud. A tento proud budeme dosazovat sem do těchto obecných vzorců. To znamená, ten druhý přístup budu psát modrou tuškou a tentokrát vyjadřuju proud. Samozřejmě proud mohu vyjádřit jako G krát U, ale jelikož už tady jsme počítali s odpory, tak já u toho odporu zůstanu. To znamená, proud se bude rovnat U lomeno R a tady podotýkám, že 1 lomeno R je vlastně tato vodivost G. Takže v tom druhém případě postupuji naprosto podobně. Počítám tedy U, I, T, ale tentokrát za to I dosadím U lomeno R. Takže dostáváme U krát U lomeno R krát T. No a všimněte si, že práce vykonaná elektrickým zdrojem je U kvadrát děleno R krát T. Podobně budu počítat i výkon elektrického zdroje, to znamená výkon P se rovná U krát U lomeno R,
což je U na druhou lomeno R. Milí studenti, všimněte si jedné velmi důležité věci. V tomto případě, to znamená v případě, že máme zátěží lineární odpor, je výkon přímo úměrný kvadrátu napětí a nebo kvadrátu proudu. To znamená, výkon se nemění přímo úměrně s napětím nebo s proudem, ale s druhými mocninami těchto veličin. To je velmi důležité a mnohdy i velmi záludné. Uvědomte si, že když vlastně napětí tohoto zdroje bych zvětšil dvakrát, tak vlastně výkon se nezvětší dvakrát, ale díky tomuto kvadrátu se zvětší čtyřikrát. To je mnohdy velmi častá příčina poškození spotřebičů, protože i relativně malé přepětí způsobí velký nárůst výkonu, který spotřebič už nevydrží. Takže prosím pěkně, všichni si uvědomte význam těchto kvadrátů a všem z vás doporučuji nakreslit graf kvadratické funkce, to znamená parabolu. Jestliže bych kreslil závislost výkonu na napětí a pro jednoduchost budu brát odpor, že je jednotkový, což samozřejmě nemusí být, no tak grafem je parabola, která vypadá takto. Je to parabola, kterou znáte asi z matematiky pod označením y se rovná x kvadrát. A z této paraboly vlastně vyčtu několik věcí. Jednak ten poměrně strmý nárůst výkonu s rostoucím napětím a potom další skutečnost, a sice, že při obrácení napětí, to znamená při změně kladného a záporného pólu zdroje, se výkon na tomto odporu nezmění. Ano, takže jinými slovy je vlastně jedno, zdali mám orientaci napětí tuto, anebo obrácenou. Při obrácené orientaci napětí se samozřejmě zase obrátí orientace proudu. Všimněte si, že v obou případech, v tom prvním i v tom druhém, je zdroj ve zdrojové orientaci, odpor ve spotřebičové orientaci a bez ohledu na to, zda je napětí kladné nebo záporné, tak je výkon na té zátěži stále stejný. Poslední věc, která mi zbývá, jsou jednotky. Jednotky tady používáme základní opět, to znamená, už je sem nebudu psát, pouze si je ve stručnosti připomeňme. Joule, ohm, ampér, sekunda, watt, ohm, ampér. Tady asi by to neměl být pro vás problém. Joule, volt, ohm, sekunda, watt, volt, ohm. Pokud jste to pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.